kapitola 7, strana 6, cvičení 4. Přečteme si zadání. Pokračuj v řadě, spočítej a napiš. V jaké řadě mám pokračovat? Aha, tady v řadě těch příkladů. 1 a 2 rovná se 3. A Matýsek říká pokračuj a přičti jedničku. 3 a 1 rovná se 4 a zase dvojku. Matýsek říká, nebo si myslí, přičti dvojku, 4 a 2 rovná se 6. A Matýsek ještě si říká a přidej ještě jedničku, 6 a jedna rovná se 7. A jak by ta řada pokračovala dál? No zase bychom připočítávali dvojku a potom jedničku. No kdo umíte počítat dál, zkuste to třeba dál. Podíváme se na tu druhou řadu. Sedm Matýsek si myslí, uber dvě, sedm bez dvou rovná se pět. Matýsek říká, mhm, uber jednu, pět bez jedné rovná se čtyři. A potom pokračuj zase, zase uber dvě, čtyři bez dvou rovná se 2. A zase uber jednu, dvě bez jedné rovná se jedna. Šlo by pokračovat v řadě bez dvou, bez jedné, bez dvou, bez jedné. Možná, že jo, ale my to ještě hodně dlouho nebudeme umět. Tak stačí u toho sčítání, když byste to třeba náhodou uměli dál pokračovat v řadě.